Dobrý páteční podvečer ze zimního stadionu Ivana Hlinky v Litvínově. Za malou chvíli nás čeká zajímavý zápas 12. kola hokejové extraligy mezi domácí Vervou a hostující brněnskou Kometou. David Kaše a domácí postupně střídají, ale pozor na obrovskou chybu, kterou potrestal Petr Müller. 1+1 poprvé přijede ven a po minutě a 29 vteřinách po tomto zaváhání Davida Kašeho, ke kterému samozřejmě svým dílem přispěl také rozhodčí, který už o sobě dal znovu jasně vědět. A ještě ta předchozí situace, kdy se po dobré práci v tomto soutěžním ročníku zatím má bilanci 0+10, ale tady byl ve vynikající střelecké pozici. Vlasa jako pravák si hledá pozici na kruhu Zile. Teď to dostal Kublasa, dobře a dává gol. To je přesně to, co jsem mluvil, co jsem měl na mysli. Výbornou práci tam odvedl také na masce Matěj Pekař. Nikola Zlava odchází na šití. Střelecké příležitosti. Ještě předtím ale musela Verva přežít tenhle výpad Marka Dialogy, který svýma dlouhýma nohama dělal starosti v defenzivě Vervy. No a tady zakončení. Tohle byla první střela, ještě si dokázal v této sezóně opravdu zakleté. Navzdory tomu, že dostává obrovskou porci minut, jeho ice time je ke 20 minutám. Nikola Zlava znovu spolu. Ani jeden z nich se úplně moc prát nechce. Vidíme, proč se tak stalo. Zbořil. Zbořil tam, vlastně atakoval Šimona Zajíčka. Ondřej, David. Vynikající rána, teď Nikola se hlaví. Jared McIsaac, jasné je, že má další kanadský bod. Pravděpodobně si kanadský bod připíše. Nabídl zakončení a já si myslím opravdu, že tam ještě byla teč. Velmi dobře napadal Matuš Sukel a vytěžit z toho mohl gol Matěj Pekař. Podívejte se, jak se dostal do dobré pozice. Zkoušel. Protáhl se okolo Sandberga, obkroužil útočné pásmo. Müller a je vyrovnáno. Petr Müller a jeho druhý kanadský bod v tomto zápase autorem gólu. Müller pouze protečoval to nahození od modré čáry. V dnešním zápase. Maštalířský ve druhé třetině mocné rád, ale ten připravil gól pro Davida Kašeho. Matěj Maštalířský ve druhé třetině dostal opravdu a krátká suchá. Na vyrážečku, nazdar. Točník nespracoval. Na druhou stranu to zkoušel dlouhou přihrávkou. Týnov na Nikolase hlavu. Ještě jedna nabídka do předbrankového prostoru. A Michal Gut zvyšuje vedení Vervy na 4-2. Nepřehledná situace, ale Litvínovu se teď. Branku na 4-2 přidal Michal Gut po nepřehledné situaci a důrazu celé litvínovské formace před gólmanem Korčeliem. A navíc přišla chyba v rozehrávce, kterou může potrestat nejlepší muž, teď už i statisticky v dnešním zápase, David Kaše, 5-2 pro Vervu. Už to, jak vystihl rozehrávku Komety, tady to bude dobře vidět. Nahrál sám sobě o mantinel a s přehledem dovezl puk do sítě. A nebude ani bitka, protože by nepřinesla nikomu nic dobrého. Litvinovští zvedají ruce nad hlavu. Diváci odměnili své miláčky zaslouženým potleskem. Po třetinách 1-1, 1-1 a 3-0. V 12. kole hokejové extraligy poráží Verva Litvínov Kometu Brno 5-2 a zasloužení. Michale, po 4 prohrách v řadě zapisujeme konečně výhru. Kometu jsme doma zdolali a bereme z toho zápasu 3 body. Jak moc jste si v kabině oddechli? Tak bylo to náročné, že jo, prohrát 4 zápasy v řadě a nějak se do toho vrátit. A dneska to byl zkušený tým, těžký a
Hráli jsme, výhoda pro nás bylo domácí prostředí a chtěli jsme do toho dát všechno a zlomit to zase naspátek nějakou výhrou a povedlo se, takže jsme za to šťastní všichni a snad se od toho odrazíme zase. Prozradíš, jak jste v kabině se třeba hecovali mezi sebou, abyste neupadali na duchu, abyste si z té série nebrali příliš? Jo, tak v kabině my jsme se to nesnažili nějak připustit, že my jsme prohráli 4 zápasy, ale spíš jsme si říkali, ať začneme od těch detailů, jak jsme začali tu sezónu a že se to prostě zlomí, když budeme hrát poctivý hokej a povedlo se, makali jsme přes týden a jak říkám, jenom jsme za to šťastní a dobře pro nás. Michale, jaké bylo utkání s Kometou? Kde ležel klíč k tomu utkání? Tak jak jsem říkal, Kometa velmi zkušený tým, teď ještě přivedla nějakou posilu a od začátku jsme věděli, že to bude dost náročný a rozhodli, dali jsme góly ve special týmech a to nám pomohlo, pak za mě výborný golman Zajda a od toho jsme se odrazili a vyhráli jsme, takže super. Ty jsi svoje jméno zapsal také dneska do listiny střelců, střelil jsi naši 4. branku, tak jak padla? No já jsem viděl jenom, jak vlastně Nick to hází do branky, myslím si, že Havlasovi, já jsem se tam nějak jako objevil před brankou, jenom jsem doufal, že mi to tam nějak vypadne a zrovna se objevil puk přede mnou, tak jsem to tam jenom dorazil a šli jsme se radovat, takže dobře pro mě, ale výborná práce od kluku. Na jaře jsme s Kometou sehráli 6 utkání v rámci čtvrtfinálové série. Ty jsi teda v tomhletom kole playoff toho moc neodehrál, přesto vybaví se člověku před zápasem vzpomínky na ten postup do semifinále? Jo, určitě se to vybaví a i když jsem něco neodehrál, bylo tam nějaké zranění, tak furt jsem byl s tím týmem a bylo to moc hezký, ale teď je to prostě nová sezóna a nesmíme na to nějak myslet a samozřejmě trošku to v tom bylo, že jsme nějak nad tím přemýšleli a že to bude taková, když to řeknu, odveta, ale jak říkám, nová sezona, úplně jiný tým, jiný zápasy, takže tak. Michale, díky a ještě jednou gratulace. Děkuji.